Dobrý den, já vás vítám u mého nového videa a dneska to bude speciální video, bude to taková nultá epizoda k nové sérii, bude to Davor Šuker Road to Glory, jak jste dobře mohli slyšet, bude to teda s legendou. Sérii jsem se rozhodl udělat, ani nevím vlastně proč, ale chci ještě něco před koncem prázdnin jako začít a pár dílů udělat a vybral jsem si na to právě legendu, protože jsem si řekl, že sice mám v klubu hráče lepší jako on, třeba jako Royce, Aubameyang, ty růžové formy, co jsem vyhrál v turnaji, ale s legendou to bude něco speciálního, protože vlastně je to jenom na Xboxu, takže ne každý má šanci, když má FIFA 16 s legendou zahrát, a tak bych vám chtěl přinést a ukázat, jakoby, co ty legendy umějí, v čem jsou dobrý. No, takže tak, bude to teda s Davorem Šukerem. Takže teď právě půjdeme k těm pravidlům samotným. Takže bude to tak, že gól Šukera bude znamenat jeden upgrade, asistence Šukera bude jeden upgrade, Šuker můžem zápasu jeden upgrade, výhra zápasu jeden bonusový upgrade, všechno vysvětlím, až to dočtu, rejčky soupeře jeden upgrade a prohra zápasu jeden downgrade. Takže jak teď se přesuneme, co budu mít za tým. Takže jak můžete vidět, mám celý non-rare stříbrný tým s Davorem Šukerem na hrotu. A takže když dá Davor Šuker gól, je to jeden upgrade. A jeden upgrade znamená, že můžu jednoho nevzácného stříbrného hráče jakoby upgradeovat na vzácného stříbrného hráče. Nemůžu to upgradeovat rovnou na zlatého, musí to jít takhle. Když pak budu mít u zlatého hráče nevzácného, nebo ne, když pak budu mít vzácného stříbrného hráče, nemůžu, když budu mít ten upgrade, to hned hodit na vzácného zlatého hráče. Takže když budu mít třeba za zápas 5 upgradeů, dejme tomu, tak můžu udělat to, že využiju třeba 2 upgradey, abych mohl skočit se stříbrného nevzácného hráče na nevzácného zlatého hráče, ale spíš to budu dělat tak postupně, abych ten tým postupně jako zlepšoval. A teď co znamená ten bonusový upgrade za hat-trick, což asi málo kdy dám. Bonusový upgrade znamená, že i hned můžu stříbrného hráče hodit, nevzácného, klidně stříbrného hráče, až na vzácného zlatého hráče. To je taková výzva, když dám ten hat-trick, tak si tím si pádem budu zlepšovat ten tým daleko rychleji a budu tam mít daleko lepší hráče. Takže jo, no, takže to by bylo takové vysvětlení pravidel. Doufám, že se vám ta série bude líbit a doufám, že bude mít hodně zhlídnutí, což v poslední době ty videa moc nemají. A vím, že jste chtěli sérii Road to Glory, tak já vám ji právě přinesu. Takže určitě čekejte o víkendu nějakou první epizodu už a uvidíme se teda u první epizody. Takže čau!